Film Export Home Video uvádí Spike. Můžete mi pomoct? Jsi v pořádku? Nezlomil jsi něco? Jo, je mi fajn, jo. Díky, pane Elfe. Spike, říkej mi Spike. Děkuju, pane Elfe, Spikeu. Pani, já nechápu, proč jsem zase spadnul. Strčil tě někdo? Ne, skočil jsem, ale vždycky spadnu na zem, je to hrůza. Už jsem skočil 20krát a vždycky je to stejný hom, přímo na zem. To je u ptáku dost divné, nemyslíš? Ano, jsi pták, ale tučňáci mají na létání moc malá křídla. Aha. Jak to všechno víš? Dozvěděl jsem se to ve velké elfí knize. Podívej. Páni, skvělý. Takže nikdy nebudu moc lítat. Na, vezmi si, já ti ji dám. Díky ní se ti určitě povede získat lepší křídla. Já už ji nepotřebuju, dokončil jsem elfí školu. Jak se vlastně jmenuješ? Pako, jsem Pako. O, díky. A ty, kam to jdeš? Mám se dostavit do Santa Clausovy dílny. A je to dobrá. Tak já jdu. Ještě jednou díky. Začnu s tím hned teď. Hodně štěstí, Pako. Užij si to. Ještě se uvidíme. Oh.